Ahoj děti, na straně 6, nadepsané A6, pokračujeme již třetím cvičením. Otevírám, prosím přečtěte zadání. Ano, počítej, nakresli a napiš. Tohle vypadá podobně jako cvičení první, ale... Tam byla jenom čísla, která jsme umistovali na číselnou osu. Tady jsou dokonce příklady, tak jak to bude fungovat. 5 plus 0 rovná se 5. Já si ten výsledek napíšu tady a teďka ten výsledek. Aha, ten výsledek mám zanést na číselnou osu. Tady je pětka obtažená, takže já sem ještě dopíšu takhle číslo 5. Takže já to zkusím ještě tady. A s tím dalším lístečkem. 10 minus 8 rovná se. Kolik? Rychle. Výborně. 2. A pozor. Tady je začátek osy, tady je 5, takže já to radši odpočítám od 5. 4, 3, 2. A tady obtáhnu a zapíšu. Já si myslím, že tohleto už jste pochopili. Ale musíte nejdříve vypočítat ten příklad. Dobr, dobré by bylo, kdybyste si ten výsledek napsali nad a potom ho umístěvali na tu číselnou osu. Vládnete to? Já si myslím, že ano. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak to ještě doděláme společně. Podíváme se na zelený lísteček 10 plus 2 rovná se. Ano, 12. A kam s dvanáctkou? 5, tady je 10, i hned za desítkou 11, a i hned za jedenáctkou 12. Takže tady. 12, žlutý lísteček, jednoduchý příklad, 11 plus 0 rovná se. 11 jedenáct a 11 je i hned před dvanáctkou. Hnědý lísteček 10 plus 5 rovná se 15. Tak to by mělo být tohle. 13, 14, 15. Ano, tady je to na číselné ose. No a šedý, nebo ano, šedá. 10 plus 3 rovná se 13. Děkuji za nápovědu. A teďka 13 je i hned za 12. Tady. No, a podíváme se na řešení. Já jsem ho nejdříve trošku zmenšil. Oni to tady mají tuškou, já jsem to dělal tou, tím, tou stejnou pastelkou. Možná, že jedenáctka je opravdu špatně vidět. No, možná, že to udělali líp, když to dělají tou tuškou. No, záleží na vás, co si vyberete. Máte to kontrolované, porovnané? Máte to stejně určitě. Ano. Takže děkuji za skvělou práci a těším se u dalšího cvičení.